Zpráva o těhotenství je ve většině případů radostnou novinou, která mnohokrát lidi více zblíží, utuží vztahy, znamená nové začátky, nový společný život pro budoucí rodiče. V některých případech je však tato zpráva úderem pod pás, především pro budoucího otce. Může to být šok zejména pro muže, který po 25 letech manželství pověsil myšlenky na splození dalšího potomka už dávno na hřebík. A dokonce to může skončit až u rozvodového řízení. Jak to dopadne, uvidíte v dnešní soudní síni. Dobrý den. Prosím, posaďte se. Soud zahajuje jednání v právní věci návrhu navrhovatele Dušana Cirky proti odpůrkyni Eleonoře Cirkové, Rozené Blaškové o rozvod manželství. Pane navrhovateli, paní odpůrkyně, postavte se. Nyní vám dávám možnost ke smíru. Jste ochotni se smířit? Já trvám na svém. Žádám rozvod. Já už nebudu skákat, jak ona píská. To už skončilo. Děkuji, posaďte se, paní odpůrkyně. Tak co já s tím nadělám? Postavil si hlavu, ale já se rozvést nechci. Děkuji. Konstatuji tedy, že ke smíru nedošlo. Pokračujeme tedy v jednání. Pane navrhovateli, postavte se. Trváte na svém návrhu tak, jak byl písemně doručený soudu, nebo ho chcete nějak doplnit? Změnilo se něco od té doby? Ne, tak jak jsem to poslal poštou, tak to trvá. Jediné, co se snad změnilo, je to, že mý ženě roste břicho. Děkuji, můžete se posadit. Dušan manželce nikdy neodporoval. Pracuje jako profesor geografie na přírodovědecké fakultě, ale vyučuje i tělocvikáře z fakulty tělovýchovy a sportu. Trvám si na svým. Žádám rozvod. Už nebudu skákat, jak ona píská. S tím je konec. Paní odpůrkyně, postavte se. Vy s návrhem protistrany souhlasíte? V žádném případě. Já se nechci rozvést a svoje dítě si obhájím, ať se děje, co se děje. Děkuji, můžete se posadit. Eleonora je dáma na úrovni. K dětem měla vždycky blízko. Pracuje jako ředitelka soukromé školky. Svou funkci bere velmi vážně a chce, aby ji tak vnímalo i okolí. Pane právní zástupce navrhovatele, předneste váš návrh. Navrhovatel se domáhá, aby tento soud rozvedl manželství účastníků jednání ve smyslu paragrafu 755 zákona číslo 89/2012 sbírky občanského zákoníku. Účastníci jednání jsou manželé už téměř 30 let. V manželství vychovali společně dvě děti. Důvodem tohoto návrhu je skutečnost, že odpůrkyně proti vůli svého manžela s ním otěhotněla a trvá na tom, že si chce dítě nechat. Navrhovatel chce, aby si odpůrkyně nechala těhotenství uměle přerušit. Návrh odůvodňuje tím, že vzhledem k věku, zdravotnímu stavu a rodinným a společenským poměrům je absolutně nevhodné být otcem nezletilého dítěte. Navrhovateli je kolem 60 let a odpůrkyni kolem 50 let. Pane navrhovateli, postavte se a popište soudu vlastními slovy, co vás vedlo k podání návrhu na rozvod. Paní soudkyně, to je přece všechno nenormální. To vždyť mě už bude 60 let a mojí manželce 50. Já si neumím představit, že bychom v tomhle věku drncali s kočárkem. My už jsme vychovali děti, máme to za sebou. Ona si prostě umanula, že chce dítě. A já prostě to dítě nechci v mým věku. To je nesmysl. My bychom měli být už staří rodiče, dědeček, babička a ne vychovávat další dítě. Pane navrhovateli, popište stručně jednou větou průběh vašeho manželství a kdy nastal ten moment, kdy jste si všiml tak závažných problémů, že se po 30 letech chcete rozvést.
No, my jsme se s Elou, teda s mojí manželkou, seznámili na škole a chodili jsme spolu asi rok, pak jsme se vzali a... Z lásky? Ptáte se z lásky, já nevím, já jsem měl doteď pocit, že jsem ji miloval celý svůj dlouhý život, no až teď ke konci, no to se najednou... Chcete tím říct, že už ji nemilujete? Ale ne, to jsem nechtěl říct, naopak, já si myslím, že ji mám rád, já naopak nechci, aby si ublížila tím těhotenstvím. To prostě ona si to za mými zády prostě rozhodla, že chce dítě. A vůbec se mě neptala na to. To je beze mě jako a o mě. A to mě prostě dost rozlobilo. Rozlobilo mě to opravdu vážně. Pane navrhovateli, v čem skutečně spočívají problémy ve vašem manželství? No, tak problémy, podle mě, problém je v tom, že prostě ona nechce znát můj názor. Ona nechce připustit to, že já bych o tom také měl rozhodovat. Víte, nevím, jestli to tím, jak se změnila v tom rizikovém těhotenství, jestli hormony, nebo to, je to prostě nesnesitelné. My se stále hádáme čím dál tím víc. A už to přerůstá, jak bych řekl, až v takové vulgarity a myslím, že kdyby to pokračovalo, tak bychom se začali opravdu hluboce nenávidět a to já nechci, no. Tak proto jsem navrhoval, abychom se domluvili, aby si to nechala vzít a abychom nezačínali už nový život, abychom si užili ten svůj, který máme a který si můžeme vážit, protože my nevíme, co budeme mít za nemoce, ani já, ani moje žena. Takže ona vůbec nebere tu biologickou a životní logiku, že je to velký risk a že to je prostě už podle mě jako proti přírodě mít v tomhletom věku děti. A to byl takový ten důvod těch hádek. Pane navrhovateli, já opravdu chápu, že ve vašem věku se bráníte tomu, abyste se stal znovu otcem. Všem důvodům rozumím, ale na početí dítěte je potřeba dvou. Pokud jste dítě nechtěl, tak dovolte mi otázku, proč jste ho splodil? Ale pro Boha to je přece jednoduché. My jsme se ženou žili úplně normální sexuální život. Vzhledem k našemu věku bych řekl normální. No, tak ona přece také už byla v přechodu a musím říct, že my jsme si už několik let vůbec nedávali pozor. To ne, Duša, ale je to pravda, že to jsme si nedávali pozor. Já si myslím, že tyhle ty intimní věci by se měly řešit mezi námi dvoumi a ne před soudem. Ale ne, naopak, proto jsme tady, aby se ty intimní věci přece řešili, protože s tebou doma normálně není řeč o těch věcech hovořit. Klid, paní odpůrkyně, já opravdu chápu vaše emoce, ale soud váš intimní život prostě musí zajímat. No ano, proto jsme tady, víš, jako, kdyby jsme se dohodli, tak jsme tady nemuseli. Pane odpůrce, kdy jste se dozvěděl, že vaše žena je těhotná, že jste nastávajícím tatínkem? No, tak to bylo právě, myslím, v ten nejnevhodnější okamžik. Víte, my jsme měli zrovna takovou rodinnou oslavu. Můj syn slavil druhou atestaci a bylo pozváno hodně lidí, příbuzenstvo. A před těma všema lidma ta moje žena to prostě najednou oznámila, jako by to bylo zpráva v rádiu. No to mě velmi ranilo, opravdu to musím říct, že mě to velmi zklamalo. To se přece nedělá, takovéhle věci se... Mám tomu rozumět tak, že to byl moment, kdy jste se poprvé dověděl před všema těma lidma, že vaše žena čeká s vámi dítě? Ano, to bylo poprvé vůbec, co jsem se to dozvěděl, stejně jako všichni ostatní, celá naše rodina. No a ona moc dobře ví, že to nemám rád před její tetou a švagrovou a to. To mě dodalo takovou smutnou náladu, že jsem si řekl, ne, tohle prostě já už takhle nemůžu, já musím něco dělat a dohoda nebyla, tak jsem požádal teda o rozvod, protože si myslím, že to je snad důvod, že se zpamatuje. Děkuji, pane navrhovateli, soudu to zatím stačí. Posaďte se. Paní právní zástupkyně, odpůrkyně, předneste vaše vyjádření k návrhu. S návrhem nesouhlasím, protože je nedůvodný a argumenty navrhovatele neobstojí před zákonem o rodině. Vztahy mezi manželi nejsou trvalé, vážně a hluboce rozvrácené. Vážený soude,
Zdůrazňuji, že moje klientka je těhotná, v současnosti je v 16. týdnu gravidity a proto ani není možné navrhovateli s jeho požadavkem vyhovět. Děkuji. Moji mandantku tento soud dost vyčerpává. Určitě se nechce rozvádět. Já vidím, že svého manžela skutečně potřebuje a že ho i miluje. Paní odpůrkyně, vyjádřete se nyní stručně k celému návrhu a ke všemu, co jste právě tady slyšela. To, co jsem slyšela, tomu nemůžu ani uvěřit. Po tolika letech se ke mně manžel otočil zády, ještě zrovna v takovéhle situaci. To, že čekáme dítě, na to jsem nebyla sama. Byli jsme na to oba. Vychovali jsme dvě děti. Můžeme vychovat. Paní odpůrkyně, já vás zastavím a položím vám otázku. Popište, ptala jsem se na to i vašeho manžela a opravdu bych ráda slyšela váš názor na průběh vašeho manželství. I když teď tedy procházíte evidentně nějakou zatěžkávací zkouškou, zajímá mě váš názor na vaše manželství. Naše manželství bylo podle mého názoru normální, jako v každé rodině. Řešili jsme vždycky všechno spolu. Někdy jsme se nedohodli, někdy jsme se dohodli. Děti jsme vychovali, jsou zdraví. Jak vnímáte vy problémy, o kterých hovořil manžel? Já si myslím, že tohle to, co se tady děje, jenom výmysl mého tvrdohlavého manžela a já chci naše dítě vychovat a když ne já, tak máme dvě dospělé děti. Jak jste se s manželem seznámili? No, to se stalo tak, že váš manžel řekl, že jste se seznámili na škole? Když mi umřel tatínek, já jsem mladá, zoufalá. Chtěla jsem spáchat sebevraždu, ale Dušan mi pomohl. To všechno jsme právě překonali společně. Ale taky jsme se těšili na společné cíle a najednou přijde dítě. My si musíme splnit přece naše sny, které jsme si slibovali po tu dobu manželství přece. No, ale a ty do toho nejenom chceš dítě. A ty sny jsou pryč. Jaký sny? Teď už je jiná situace. Měli jste nějaké vztahové problémy během manželství? Vztahové, myslím tím nějaké, nazvu to avantýry z jedné či z druhé strany? Tak, manžel asi nějaké avantýry měl. Nasvědčuje tomu i to, že se teď odstěhoval, nevím kam, bydlí u cizí ženy. Vy jste řekla, asi měl, zeptám se konkrétně, vy jste o jeho avantýrách věděla, protože jsou mnohé manželky, které to ví a třeba to tolerují, nebo to taky neví, protože to manžel takhle zapírá. Vy jste v jakém vztahu s manželem, vy jste to věděla? Nebo někdy nevím? Ano, někdy ne, to je jako v životě. Někdy ale to se to přece vymyslí, to není pravda, děť mě znáš. To tvrdíš ty, ale jak vidíš, tak žiješ u jiné ženy a prostě jsi si postavil hlavu. Ale k té jiné ženě jsem se odstěhoval, protože s tebou to nebylo možné, ty hádky a debaty, jestli dítě nebo nedítě přece. To vzniklo. A proč zrovna teď, když čekáme miminko? Protože to nebylo předtím. Už jsem to tady říkal, to bylo proto, že jsem ti chtěl dokázat, že to dítě si musíš dát pryč. Chtěl jsem tě donutit k tomu, aby si šla na tu interrupci, pro Boha. Vy jste byla za celou dobu manželství věrná, nebo jste měla nějaké vztahy? Tak nějaký nápadníky byly, že o to bych nebyla žena, ale no tak prosím, tak teda řekni dělá. Teda, či je to dítě? Či je to dítě teda? To řekni teďka. Když sem taháme tu špínu, to prádlo, no? Ale já jsem ti nikdy nebyla nevěrná. Je to proti mojí povaze. A já tobě taky ne, to je taky proti mé povaze. Čili tvrzení proti tvrzení. Ach, promiňte. Paní odpůrkyně, jak to tak vnímám, tak vy jste si povahově velmi vyhovovali. Podle všeho, jak jste řekla, že jste rozhodovala o všem dění ve vaší domácnosti, ve vašem vztahu, tak vy jste evidentně dominantnější osoba než váš manžel. Váš manžel se vám většinou přizpůsobí, většinou vyhoví. Je to tak i v současnosti? No tak přiznávám, že o velkých věcech vlastně vždycky rozhoduje žena. Já jsem vlastně ten krk v podstatě. Ale teď, co přišla ta změna, tak můj muž si postavil hlavu a chce se mnou prostě jednoduše bojovat. Protože ty rozhoduješ zase jenom sama. Zase jenom sama. Má váš manžel v současnosti jiný vztah? Tak si myslím, a někdy mám i takovej dojem, že
Asi jo, když ho podporuje kolegyně. Jestli... Je to ta Alice, o které jste hovořila? Ano, o té Alici, ano. Musím se zeptat rovnou, je to intimní vztah vašeho manžela? Podle toho, jak to vypadá, tak asi ano, protože odstěhoval se jinám a já nevím, s kým teď. Ale to není pravda, já jsem se odstěhoval, protože ty hádky už byly nesnesitelné a Alice naštěstí měla byt 3-1 pokoj Voldej, který pronajímá, tak jsem si ho pronajmul, nic v tom nehledej přece. Podle vašeho názoru se váš manžel odstěhoval za jinou ženou a to dítě je pouze zástěrkou toho, že takto řeší svůj nový vztah. Myslím si, že ano. Myslíte si, že ano? Děkuji, paní odpůrkyně, soudu to zatím stačí. Zůstaňte stát, pokud ještě můžete. Pane právní zástupce navrhovatele, máte otázky na odpůrkyni? Ano, děkuji. Já bych předem chtěl říci, vážený soude, že jde o velmi závažnou situaci mezi manželi a proto bych je rád konfrontoval, aby jsme zjistili rozdílný pohled na současnou situaci, na budoucnost, protože se domnívám, že to povede k zásadnímu důvodu, proč tady podporuji mého mandanta v jeho rozhodnutí rozvést se. Ano, prosím, začněte. Děkuji. Paní odpůrkyně, chci se vás zeptat, když jste před těmi 50 lidmi na oslavě sdělila svému manželovi, že s ním čekáte dítě, jak na to zareagoval? Měl radost? No, já jsem si to nejdřív myslela, ale jak vidíte, tak to není. Rozlobil se a byl nastekaný. Jaké překvapení? No, ale my jsme vždycky všechno řešili před celou rodinou. Že jste si zásadní... 50 lidí a před nimi jste řešili cokoliv zásadního bylo ve vaší rodině. Všechno zásadní jsme řešili v celé rodině. Nebudu vám brát vaši hromadnou rodinou variantu toho, jak sdělit manželovi, že s ním čekáte potomka. Zeptám se vás, znáte plány vašeho muže do budoucna? Jemu se blíží důchodový věk a bude si ho chtít užít. No já vím. No, já jsem si myslela, že ty naše plány jsou společné, ale on si vymyslel, že koupí s bratrem nějakou loď a že ji opraví a já jsem si myslela, že tohle všechno prostě přestane, že ta loď teď nemá takovej smysl. Ty jsi věděla, že jsem se narodil u vody, jako vodák, že miluju loděnici, že můj životní sen byl postavit si loď na starý kolena za našetřený peníze. Tak si neříkej, že jsi nevěděla o mém snu a do toho snu teď přijdeš s dítětem. No jo, ale v tomhletom stavu už loď musí jít jako bokem. Musíš na ní zapomenout, protože ten stav se změnil a ty musíš brát ten život tak, jak přišel. Teď čekáme dítě a budeme potřebovat peníze na kočárek, na výbavičku a na takovýhle věci a na nějakou loď. A jinak si myslíbil, že s tím přestaneš. Takže takhle jste mu to oznámila před těmi 50 lidmi a vůbec jste neuvažovala o tom, že by třeba taky k tomu něco mohl říct? Nebrala jste ho jako rovnocenného partnera pro rozhodování se o vaší společné budoucnosti? Jaký rozhodování? Dítě je na cestě a co byste chtěl řešit ještě? Tady je přednost toho, že se nám narodí dítě. Loď prostě počká. Tak váš manžel by chtěl řešit váš společný věk, který je pokročilý, nezlobte se na mě, a za druhé bych chtěl řešit to, že se těšil, že potom, co s vámi vychoval dvě děti, takže se konečně bude moct věnovat svým koníčkům. Věděla jste o tom? Ano, věděla, samozřejmě, že jsem to věděla. No ale když jsme vychovali dvě, tak můžeme vychovat i tři. I když je nám tolik let. Myslím si, že dneska to není vůbec žádný problém. Takže před vámi váš manžel nijak netajil, že plánuje postavit loď, že plánuje budoucnost, která by byla spíš odpočinkem po té, co jste vychovali společně dvě děti a zřejmě dobře vychovali, protože váš syn je doktor. Ale ten stav se změnil a loď musí prostě jít stranou. Ona sama nepřišla přece, ta změna. No, ale ty jsi u toho byl taky. Já nemám další otázky, děkuji. Děkuji. Můžete se posadit. Paní právní zástupkyně odpůrkyně, máte otázky na navrhovatele? Mám, děkuji. Pane navrhovateli, několikrát tady padlo, že momentálně nežijete ve společné domácnosti. Tak nám ještě jednou řekněte, kde tedy žijete.
Já jsem si pronajal byt od mé kolegyně z práce. Měla naštěstí jeden volný pokoj, samostatný, tak mm-hmm. jsem si ho pronajal. A to vy máte tak dobré kolegiální vztahy, že spolu dokážete žít? Já jí platím 3 000 korun nájem, nepřekážíme si a myslím, že jsem jako dobrý podnájemník. A taky se potkáváte v tom bytě, že? Samozřejmě, že se potkáváme, ale potkáváme se i v práci. Takže jste spolu ještě víc než dříve. Jste spolu v práci, jste spolu v podstatě doma. Ne, já v práci máme každý úplně jinou práci. Potkáváme se minimálně, maximálně na nějakých velkých setkáních, kde potřebujeme řešit celopodnikové věci, školský, ale víte, my tam máme tolik stresu z práce, že nemáme čas stát tam svoje soukromé osobní věci. Takže proto spolu bydlíte, abyste si to řekli doma? Ona samozřejmě věděla, že mám tyhle ty problémy s manželkou. Uh-huh. Proto mi to i sama nabídla, že má ten volný byt. Uh-huh, ale uh-huh. A vaše kolegyně je svobodná nebo vdaná? Je svobodná. Je svobodná. A myslím si, můžu to říct, že ještě ke všemu je velmi empatická. Aha, a v tom případě, že se jedná o empatickou bytost, tak vám tato paní schvaluje to, že jste opustil těhotnou ženu a žijete se svou kolegyní? Schvaluje vám toto vaše rozhodnutí? Já nevím, jestli je správný výraz. Schvaluje samozřejmě jako taky žena se pozastavila nad tím faktem, že v jistém věku Já se vás neptám, co si myslí o těhotenství. Já si myslím, co si myslí ona o tom, že vy opouštíte těhotnou ženu, se kterou jste žil 30 let. Vy tohle nazýváte empatickou ženou? No samozřejmě, chápe tu situaci, protože je rozumná oproti mé ženě, která je nerozumná. Jestli to jsou u mé ženy hormony nebo nějaká těhotenská halucinace, nevím, ale prostě přece ty věci, na kterých trvá, o kterých pořád hovoří, nemají logiku. Tak jako já jsem to řešil. Myslíte, že život ve vaší ženě nemá logiku? Můžou to být hormony, ale v tom případě nevím, co má vás s vámi, pane navrhovateli. Mě zaráží vaše bezcitnost a vaše hrubost k vaší gravitní ženě. Z mé strany je to všechno, děkuji. Děkuji. Můžete se posadit. Ten člověk si vůbec neuvědomuje, že nemůže vydírat ženu tím, že pokud si nenechá vzít dítě, tak uteče k jiné. To je absurdní. Soud pokračuje v jednání výslechem prvního svědka. Předvolávám svědka Karla Cirku. Dobrý den. Dobrý den. Pane svědku, v jakém vztahu jste k účastníkům jednání? Jsou to moji rodiče. Jsem na straně zdravého rozumu a ten otec má... Budu bojovat a udělám všechno, aby si matka uvědomila, že když nepřibrzdí, tak je konec jejich vztahu a to je horší než rozvod. Víte, v jaké věci jste byl dnes předvolán? Ano, máme to u nás doma na talíři každý den a kdyby jenom u nás doma. Vyjádřete se tedy stručně k projednávané věci. Z pohledu lékaře i syna mě velmi zaráží postoj mojí matky. Chcete tím soudu naznačit, že si vlastně nepřejete donošení toho dítěte, nebo že to nedoporučujete? Ona měla velmi rizikové oboje těhotenství se mnou i se sestrou. A protože otec má i matka mají krevní skupinu 0, matka má RH negativní a otec RH pozitivní, ona vytvářela protilátky pro plod. Můžete nás obeznámit s možnými riziky jako lékař? No, hlavně je to riziko u rodiček nad 35 let a to je riziko Downova syndromu pro dítě. Současná lékařská péče má ovšem možnosti, jak to všechno zjistit. Ano, v Čechách se odebírá plodová voda, je to takzvané amniocyntéza. Ale i tak může u matky dojít k samovolnému potratu. Můžete uvést ještě další rizika pro ženu? Těhotnou ve věku vaší matky? Potom je tu riziko, že matka nebo dítě během porodu umřou. To riziko, že umře dítě během porodu nebo po, je pro matku psychicky velmi zdrcující. Děkuji, pane svědku.
Pane právní zástupce navrhovatele, vy jste nechal předvolat svědka, prosím, začněte s výslechem. Děkuji. Pane svědku, kdybyste byl v kůži vašeho tatínka, jak byste se zachoval? No tak já, kdybych byl v kůži svého otce, určitě bych matce se snažil vysvětlit a ukázat jí všechny rizika, která mohou vést ke smrti buď matky nebo dítěte. Jak jste vnímal rozhodnutí vašeho otce, že se přestěhuje k jiné ženě a bude u ní samozřejmě ve vší počestnosti bydlet? Nebyl jsem příliš teatrální, paní kolegyně? Děkuji. Bez invektiv, pokračujte. Samozřejmě, že mě to netěší a nemám z toho radost, že matku v této její těžké chvíli takhle ubližuje. A řešil jste s vaším otcem, vzhledem k jeho věku, to, že mu bude 60, řešil jste možná zdravotní rizika, celou tu situaci, povídali jste si o tom? Ano, povídali jsme si o tom a i mně teda z mého pohledu přijde tak nějak nenormální, že když se narodí zdravé dítě a bude mu 20 let, půjde do tanečních a otci bude 80 let, to není normální prostě, to je zvláštní, minimálně je to zvláštní. Pane svědku, vy pracujete na gynekologicko-porodnické klinice a tam došlo k případu, který otřásl celým oddělením. Mohl byste nám ten příběh popsat, prosím? Ano, asi před měsícem u nás rodila žena ve věku mojí matky. Porod byl samozřejmě plánovaný a sledovaný, ale i přesto po porodu dítě zemřelo. Ta žena, která u nás rodila, byla ovšem informována, ale i tak se teď léčí na psychiatrii, protože to neunesla a dneska jí bohužel zbyly jenom oči pro pláč. Takže jste byl svědkem situace, která velmi připomíná potenciální rizika, ke kterým může dojít v případě vaší maminky a vašeho. Ano, v tomhletom věku nad 35 let, 45 let a tak dále je už to těhotenství opravdu velmi rizikové. Velmi rizikové. Promluvil jste si o tomto s vaší matkou? Ale tak matka nás doma vůbec nechce poslouchat, ona sedí na internetu a vyhledává tyhle ty zajímavosti ze světa o rodičkách v jejím věku a co řekneme, to ji nezajímá. Ono, v Čechách máme taky rodičky nad 45 let, je jich asi kolem 10 a právě matka si s jednou z nich až fanaticky dopisuje, tak nevím, co řeší jako spolu. Třeba chtějí postavit nějakou 11. Pane svědku, vy jste doktor, mě by zajímal váš názor na celou věc. Jak vy byste se k tomu postavil? Tak já si myslím, že to je hra s ohněm, která může naší rodinu stát jeden život a určitě bych v tom asi já osobně nepokračoval dál, prostě kdyby tady ta možnost byla, volil bych stejně jako otec interrupci. Takže vy jste pro přerušení těhotenství? Ano. Už kvůli matce, kvůli jejímu věku, kvůli jejímu zdraví a už i také kvůli tomu dítěti, že jo, samozřejmě. Děkuji za váš názor milujícího syna a odborníka. Děkuji. Děkuji. Paní právní zástupkyně odpůrkyně, máte otázky na svědka? Mám, děkuji. Pane svědku, když už jsme u těch katastrofických scénářů, které tady rozvíjíte s panem advokátem, jaký vliv má stres vyzařován z okolí těhotné ženy? Řekněte nám k tomu něco. Ano. Připustíme-li fakt, že se dítě narodí, tak právě tento stres vyzařovaný z okolí na matku a její dítě zapříčiní, že dítě může být postiženo autismem, dyslexií, dysgrafií a jinými podobnými chorobami. Tak mi vysvětlete, proč potom vy a váš otec vystavujete mou mandantku takovému ohrožení na zdraví a na životě? Ale já se o ní starám, děti, já mám taky svůj život a partnerku. Ale to je v pořádku, já chápu, že vy nemůžete suplovat vašeho tatínka, který se v této situaci zbalil a šel žít k jiné ženě. Já si myslím, co si o tom myslíte vy?
Já si myslím, že otec v tomto případě zklamal a momentálně... Zklamal, to je ono. Ano, zklamal jako muž. A mě nezbývá, než apelovat na to, abyste si s tatínkem promluvil a přesvědčil ho, aby vaši matku konečně jako člověka, jako ženu začal podporovat a byl vzorem vám, vaší sestře a vůbec svým studentům. Bylo by fajn, kdyby se váš otec ve svých 60 letech začal chovat jako muž. Děkuji. Děkuji. Pane svědku, můžete se posadit. Jaký otec, takový syn. Oba by si měli uvědomit, že strašit těhotnou ženu může být nebezpečné. Ona si to dítě prostě vzít nenechá. Soud předvolává druhého svědka Kristýnu Fuchsovou. Dobrý den. Dobrý den. Dušan by neměl mít dítě. V jeho věku je to již nepřiměřené. Pokud by se rozvedl, u mě by našel ten pravý přístav, poskytla bych mu full service a mohl být se mnou spokojený. Paní svědkyně, v jakém vztahu jste k účastníkům jednání? Já znám pouze pána, a to pana Dušana Cirku. Jsme kolegové z práce ze školy. Navrhovatel teď bydlí u vás? Ano, je to už několik měsíců. A víte o tom, že navrhovatel je ženatý, jeho žena teď čeká dítě a vy můžete být důvodem rozvratu manželství? Že je ženatý, to samozřejmě vím. Že bych byla důvodem rozvratu, to si nemyslím. Mandant potřeboval ubytování, tak se mu je poskytla. Jste schopná aspoň akceptovat, že minimální pochybnost tady může být, že jste důvodem k rozvratu? Nepřipouštím ji. Jsme s Dušanem dlouhodobí přátelé a je mezi námi něco víc než mezi nebem a zemí. Paní odpůrkyně vás ovšem označila za příčinu rozvratu jejich manželství. S Dušanem jsme dlouhé doby ve stejném kabinetě, řešili jsme různé situace, samozřejmě i soukromí, a také došlo na to bydlení, které tedy hledal. Jak k tomu došlo, že se nastěhoval právě k vám? Já jsem mu chtěla pomoci a on v tu dobu hledal bydlení, tak jsem mu pomohla. A vy jste mu bydlení nabídla sama? Ne. Můžete popsat tedy z vašeho pohledu, jak vnímáte problémy v jejich manželství? Dušan se mi svěřil, že je na dně, že jeho polovička čeká dítě, které není zřejmě jeho. A co jste mu tedy poradila? Poradila jsem mu, aby své ženě řekl, že odchází, že dítě není jeho, a aby nebyla vina na jeho straně, že vina je na její straně. Děkuji, paní svědkyně. Pane právní zástupce navrhovatele, navrhl jste předvolání svědkyně, můžete začít s výslechem. Děkuji. Paní svědkyně, vy organizujete psychologické terapie. Čemu se na nich věnujete? Na těchto terapiích se věnujeme odblokovávání různých stresů, úzkostí, beznadějí. Tyto meditační kurzy jsou otevřené pro každého. Klienti musí respektovat předepsané podmínky daného kurzu a jsou certifikované. Mám úspěchy, klientelu mám širokou. Mohou se podobné terapie vztahovat i na případ mého mandanta? A pokud ano, co jste mu doporučila? Já jsem mu doporučila, protože Dušan je velmi moudrý a pragmatický muž, aby opět zašel za svou ženou, vysvětlil jí, že jí není nevěrný a že černého Petra drží ona. Čili jde o nějakou terapii, to, co teď tady popisujete? Ano, přesně. Je to terapie spojšov terapii, kde jde k odloučení manželů. Mezi nimi ale musí být vážný, trvalý a milostný vztah. Každý zvlášť si rozklíčuje daný problém. V tuto chvíli je to vlastně nechtěné těhotenství obou a každý zvlášť si napíše svá pro a proti a dojdou oba, věřím vždy, k dobrému a
zdárnému cíli nebo výsledku. Takže můj mandant touto terapii prošel, alespoň částečně? Mandant byl mým klientem, ano. A pokud by se můj klient ke své manželce nevrátil, byl by to úspěch nebo neúspěch vaší terapie? V mé terapii lidé se nerozcházejí, takže rozchod by byl v určitém smyslu neúspěchem mým i celé terapie. Já vám děkuji. Paní soudkyně, domnívám se, že tato žena má s mým mandantem čistě profesionální vztah a nemám dalších otázek. Děkuji. Děkuji. Paní právní zástupkyně, odpůrkyně, máte nějaké otázky na svědkyni? Mám, děkuju. Prosím. Paní svědkyně, já vím, že jste se často s navrhovatelem setkávala i mimo pracoviště. Ještě dříve, než u vás bydlel, je to tak? Je to pravda, jezdívali jsme společně na kola, ale bývávalo nás vždycky více učitelů. Ale vraťme se k terapii, kterou provozujete. Ta vyžaduje absolutní anonymitu toho místa. Před chvíli jste řekla, že si účastníci musí vypnout telefon, vyndat SIM karty. Takže se stávalo, že pan Cyrek, který na tyto terapie opakovaně jezdil, ve čtvrtek zmizel na 3 dny a na 3 noci své manželce. Je to tak? Je to tak. Byli jsme třeba v Lázních Bohdaneč nebo ve městě Pavlo. Proč jste vybírala takto romantická místa? Myslím si, že mám takový cit pro lokaci a výběr místa a pomáhal mi s tím jeden známý. Dobře, a proč se těchto kurzů účastnili vždy jen 2 osoby? Vy a navrhovatel. Nebo mi snad můžete říct jméno někoho dalšího, kdo se těchto romantických kurzů účastnil? Jméno nikoho dalšího vám nezdělím, protože ctím anonymitu účastníků, takže jméno ze mě nedostanete. Ne, tady to vůbec není o tom, že ctíte něco, protože žádné další jméno neexistuje. Naši advokátní kancelář má licenci, my jsme tedy využili služeb našeho kolegy, soukromého detektiva a víme všechno. Vy jste zneužívala tyto kurzy, tyto meditace proto, abyste byla o samotě s navrhovatelem. Chcete to snad popřít? Chci to popřít, nevíte nic. My jsme opravdu s Dušanem meditovali, cvičili, rozprávěli jsme se, chodili do přírody, jak jsem již říkala, náš vztah je pouze přátelský a kolegiální. A tam, kam mě chcete vnutit, tak opravdu nejsem jeho milenka, neměli jsme nikdy sex. Já netvrdím, jestli jste v tuto chvíli jeho milenka nebo ne. Každopádně to působí tak, že vy chcete navrhovatele za svého milence a děláte všechno proto, aby se vám to povedlo. A vy víte, jak na to. Vy jste, milá paní svědkyně, úžasný manipulátor a zneužíváte nejenom své povolání, své vědomosti k tomu, ale také své zvrhlé meditace. Děkuji, to je vše. Já bych jenom na svou obhajobu řekla, že mé meditační kurzy jsou certifikované, že mají mezinárodní věhlas. Když by nic jiného, tak lidé odcházejí spokojeni a výsledky hovoří za vše, i články v různých periodikách. Děkuji, paní svědkyně, váš výslech skončil, můžete se posadit. Děkuji, já kvůli povinnostem se vzdálím ze soudní síně. Ano, můžete odejít. Děkuji, nashledanou. Předvolávám poslední svědkyni tohoto jednání, Jasmínu Cyrkovou. Dobrý den. Dobrý den. Paní svědkyně, v jakém vztahu jste k účastníkům jednání? Jsem dcera. Dcera rodičů. Předpokládám, že víte, o jaké věci dnes jednáme, takže přistoupíme rovnou k výslechu. Popište manželství vašich rodičů, paní svědkyně. Jak ho vnímáte vy z vašeho pohledu? Podle mého názoru... Paní svědkyně, můžete mluvit na hlas? Ano, podle mého názoru já sama bych chtěla tak skvělé manželství, jako mají moji rodiče. Takže vy nevidíte žádné překážky ani žádné problémy ve vztahu vašich rodičů? Ani v současnosti, ani v minulosti. Někdo to může vidět jako problém.
třeba jako můj otec. Ale já se například těším. Jak tomu má soud rozumět, paní svědkyně? Jednáme o velmi vážných věcech. Vysvětlete to blíže. Já se domnívám, že kdyby mámě bylo třeba 57 let, tak už by nebyla vhodná pro těhotenství, ale v dnešní době, kdy je naprosto běžné u rodiček, že mají 40 a více, tak v tom nevidím problém. Paní svědkyně, co by pro vás osobně znamenalo narození dalšího sourozence? Narození dalšího sourozence by pro mě znamenalo velké štěstí. Já sama bych se radovala a znamenalo by to pro mě smysl do života. A jak tedy vnímáte postoj vašeho otce? Podle mě se zachoval zbaběle. A myslím si, že nás to všechny překvapilo. Nikdo z nás to nečekal, včetně mojí maminky. A jaký je váš názor na zachování manželského svazku vašich rodičů? Domnívám se, že rozvod je nesmyslný. Paní právní zástupkyně odpůrkyně, navrhla jste předvolání svědkyně, můžete začít s výslechem. Vy jste, kromě vaší maminky, jediná z vaší rodiny, která tady ctí hodnotu života. Takže vy jste pro, aby se miminko narodilo? Ano, já se domnívám, že pokud už máte za sebou dvě děti, možná nedokážete docenit to, jaký je to dar mít dítě. A jiní lidé, kteří děti mít nemohou, tak by neřešili věk nebo cokoliv jiného, ale to dítě by pečovali. Nechali by se. Já jsem dojata z toho, co říkáte, a nelze si nevšimnout, že v tom máte nějaký svůj asi osobní pocit. Máte na mysli někoho konkrétního, kdo by ocenil možnost mít dítě a neřešil by, v jakém věku to je? Ano, myslím tím sebe. Sebe samotnou? Ano, ocenila bych dítě. Já jsem měla vážnou nehodu. Pardon, to znamená tedy, že vy přesto, jak jste krásná mladinka, máte celý život před sebou, tak nemůžete mít děti? Obávám se, že ne. Při té nehodě jsem skončila pod koli autobusu a bylo to, jak kdybych se znovu narodila. Naštěstí jsem nepřišla v podstatě o nic jiného než o vaječníky, ale nemohu mít děti. Řekla bych, že to je moje jediná šance, jak mít potomka nebo někoho, kdo má stejnou krev jako já. Aha, a potom, řekla jste potomka, mě to malinko zarazilo, i přesto, že jsem advokátka vaší maminky, tak mi malinko naskočila husí kůže. Vaše maminka ví o plánu, vy snad chcete adoptovat sourozence, nebo? Kdybych, neměla bych s tím problém a moc ráda bych toho sourozence vychovala jako sobě vlastního. Jako moje dítě. Protože to je opravdu moje jediná šance na to mít někoho s mými geny. Někoho adoptovat z cizí rodiny. To není to stejné. To prostě není to stejné. Ano. Spousta párů to adopcí řeší, ale vy jste zatím ještě svobodná. Je to tak? Ano. Já mám partnera, ale nejsme manželé. Co říká partner na vaše rozhodnutí? Partner a já jsme vystudovali oba dva pedagogickou školu a teďka momentálně společně pracujeme v pomocné škole. Oba dva souhlasíme. A co vaše maminka, mluvila jste s ní tady o tom? Já jsem se jí to snažila naznačit, ale nechtěla jsem ji příliš rozrušovat, nechtěla jsem příliš na ní tlačit, protože sama je hodně ve stresu. Přijde mi naprosto neuvěřitelné, že tak mladý člověk jako vy se chce takovým způsobem obětovat rodičům a rodině.
Já před vámi smekám po téhle stránce. Zkoušela jste přesvědčit svého otce, aby maminku více podpořil, aby se dokázal na miminko těšit? Zkoušela jste si s ním promluvit? Víte co, můj otec podle mě to prohrál na celé čáře a strašně se na něj zlobím a myslím si, že by udělal možná lépe zůstat u té ženy, u které bydlí, než aby chodil podo mě a vřískal na mou maminku a křičel, že je děvka, od koho to má. Nemyslím si, že takhle by se měl chovat k těhotné ženě. Já vám děkuji za vaši velice empatickou a upřímnou výpověď. Jste úžasná mladá žena a já vám děkuji. Děkuji. Pane právní zástupce navrhovatele, máte otázky na svědkyni? Skutečně. Po poradě s mým mandantem jsme dospěli k závěru, že zde zazněly zcela nové skutečnosti, o kterých jsme neměli tušení a proto stahujeme návrh na rozvod v plném rozsahu. Děkuji. Děkuji. Paní svědkyně, můžete se tedy posadit? Děkuji vám. Máte teď prostor, abyste přednesl svůj závěrečný návrh. Vážený soude, vzhledem k tomu, že navrhovatel nevěděl o některých skutečnostech a vzhledem k tomu, že změnil svůj názor, tak stahujeme návrh na rozvod a již na něm netrváme. Děkuji. Děkuji. Váš závěrečný návrh? Vážený soude, my můžeme pouze jen souhlasit s rozhodnutím protistrany. Děkuji. Soud jednání ve věci rozvodu manželství zastavuje. Soud skončil. Můžete odejít. Po narození malé Teresky se stalo něco, s čím navrhovatel nepočítal. Vrátil se opět ke své manželce a vzorně a hrdě jako pyšný otec se o jejich dcerku začal starat a všude se s ní chlubil. Pro oba manžely je elixírem mládí. Nejsou však jediní, kterým Tereska přinesla světlo do života a opětovné zblížení vztahů. Pomohlo to také jejich prvorozené dceři Jasmíně, která se spolu dnes už s manželem Martinem stali kmotry a zahrnují ji péčí a láskou, jako by byla jejich vlastní.